gol, tak, kdo měl nejrychlejší za 40, nebo 54, nebo 50, tím jsem tam vyložil 40, a to je Matěj Weiss, domácí rider. Tedy Klopenka je za námi a stále na příště první. Povesecký na místě druhém, David Kožínek, Matěj Weiss a dále 35, také domácí Ondra Popela. Klopenku zvládáme a 204, hodně rychle se točila dolů, to je Robin Petr Gál, 551, co nám jde. Robin Petrus čeká na zdrucí celá rovinka, stále 54, doma Vesecký vyvedení na místě druhém, David Kožínek, Matěj Weiss, Ondra Popela, Robin Petrus, Lukáš Vesecký.